Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu podcastu projektu Carbonek. Dnes jsme přijeli za panem Františkem Jenčkem a Alexandrem Jenčkem na jejich rodinnou farmu v rodině Uječína, kde mají velkou výrobu rostlinných olejů, kde se vám podařilo za více než těch 30 let dostat k obratu přes 4,7 miliardy korun. Máte více než 286 zaměstnanců. Obdivuji, gratuluji k takovému prostě úspěchu. Jste významným dodavatelem rostlinných olejů tady na českém trhu. Jste velice inovativní, nejenom, že děláte klasické rostlinné slunečnicové a oleje, ale i z řepky, a hlavně už to dneska děláte i ve spreji. Jste orientovaný na tu cirkulární výrobu, že recyklujete ten olej z restaurací spotřebovaný, smažený. A myslím si, že stále, co jsme si bavili před rozhovorem, tak je vidět, že vás stále baví ta prosinná prvovýroba. Že máte ten vztah k půdě, k té rodinné tradici, kdy vlastně jsme tady v oblasti, kde navazujete na tradici vaší rodiny, vašich předků, nějaká historie tady nějakých 150 let. No, takže opravdu velký respekt před tím, co se vám tady podařilo navázat na tu historii, která byla přerušena za komunistů. Ano, a dal bych takom prosto vám, jestli byste mi to ještě nějak krátce možná představili, že máte, teda, co se týče té rostné produkce, 400 hektarů orné, což pěstujete, máte v tom oseváku řepku, soju, pšenici, a hodně se zaměřujete na pěstování teda meziplodin. A teď jsme si bavili taky, že jste tam zařadili čirok, a kde bychom potřebovali trochu pomoci s odbytem, tak třeba kdyby někdo tady to poslouchal a měl zájem o čirok, který je pěstovaný tím regenerativním způsobem, s bohatými zastoupení mikronutrientů, tak ať se neváhá na vás obrátit. No, takže dost mého dlouhého úvodu. A teď bych možná teda prostor vám, ať už si chcete něco doplnit, nebo rovnou navázat na to, jak jste se vlastně dostali k tomu hledání, jak jste dospěli k regenerativnímu zemědělství. Tak dobrý den, já vás tady taky vítám, jsem moc rád, že jste přijeli. To představení firmy, asi si myslím, že jste řekl dost jakoby podrobně a dobře, takže si myslím, že k tomu se asi vracet nemusíme. Co se týká firmy jako takový, tak ta nějakým způsobem samozřejmě jako běží a narazil jste na tu historii, tak my jakoby Jenčkovi od roku 1765 jsme hlavní hospodáři vlastně. Celá ta firma Fabio Produkt vznikla až jakoby po revoluci, ale ty kořeny jsou samozřejmě v ty farmařině a na tom poli, takže k tomu jsme se teda po revoluci mohli taky vrátit. A dneska teda, tak jak jste říkal, máme zhruba cca 400 hektarů horní půdy, nějakých 30-35 hektarů luk, se kterými teda plánujeme, protože chceme letos otevřít vlastní kompostárnu, aby jsme měli teda i nějaký materiál navrch na to pole, aby jsme si tu strukturu mohli zlepšovat i tím letním způsobem, takže tam počítáme s tím, že ta hmota z těch luk by měla jít asi tam. A jinak asi jak jsme se dostali k regenerativnímu zemědělství, jestli k tomu takhle jakoby přeskočíme, ta cesta byla hrozně dlouhá. V podstatě si myslím, že každý farmář přemýšlí nad tím, jestli ty jeho postupy jsou správný nebo nejsou, jestli na tom nejde něco vylepšit, a já jsem s tím víceméně furt nebyl spokojený, ať jsme orali, pak jsme přišli ke kypření, furt ta půdní struktura nebylo to správný. Furt se nám za těma studiema prášilo, nebo když pršilo, tak to všechno teklo ven, takže pak jsem asi před 10 lety začal koketovat s meziplodinama na podzim. To mi začalo dávat trošku smysl, ale když už zase těch meziplodin bylo hodně, tak už to zase nešlo zakypřit nebo zavorat, takže vlastně regenerativní zemědělství byla věc, na kterou jsem přišel na internetu, když jsem vlastně hledal způsob, jakým způsobem zapravit
nebo dokázat zapravit velký množství třeba půlmetrový, metrový meziplodiny. A tam jsem se k tomu dostal a tam jsem ty informace začal čerpat a myslím si, že jsem je tenkrát ten týden 14 dnů čerpal tak intenzivně, že jsem opravdu tomu věnoval každou noc, kdy protože na to čas nemám, akorát s těm noci nebo o víkendech, kdy jsem se snažil vůbec jako pochopit ten celý jakoby systém, na který nejdřív koukáte, jako jestli to není nějaká jakoby blbost, protože vám to přijde jako tak všechno docela jako logický, že si říkáte, proč to nefunguje, nebo proč se to tady nedělá. No a pak jsem do toho samozřejmě začal mluvit i se synem, který teda studuje vysokou školu zemědělskou. A tak jsem říkal, hele, zkus se tam zeptat, mrkni se na to, jestli to není nějaká módní záležitost nebo něco takového, takže... A to bylo takový, že vlastně taťka začal koukat na YouTube vlastně na různý ty videa o těch regenerativních zemědělců a podobně a já jsem si, a samozřejmě mi to ukazoval a to a já jsem si tak jako říkal, na co to jako zase kouká, že co to zase prostě vymýšlí. No ale pak to člověku tak jako vrtá hlavou a teď ještě teď se mi třeba jako v hlavě mlelo i takový to, co mě vlastně učí v té škole a co mi ukazoval ten taťka, jo, na tom YouTube a vlastně se to člověku tak jako hroznýho brouka do hlavy a tak jsem to začal řešit i jako na té škole, kde samozřejmě ty informace jsou takový dost jakoby je to takový všechno všeobecný, není to úplně jako takovýhle ty konkrétní systémy a takhle jsou pak takový, že už opravdu musí člověk jako hodně dopodrobna s těma učitelema se opravdu jako potkávat jako osobně prostě a řešit to s nima. No a takže vlastně tím jsme se k tomu tak nějak jako dostali, byl to takovej ten pocit nějaký vlastní zodpovědnosti v určitý půdě, kdy jsme prostě viděli, že ta půda není v pořádku, že rok od roku jsme do toho museli dávat víc a víc hnojiv, aby jsme vlastně dosahovali stejných výnosů. A to jsme si říkali, že přece není možný, že jo, když jako se snažím pro tu půdu dělat první, poslední a vlastně ona ode mě chce furt víc, tak to nám prostě přišlo, že je něco špatně. Takže to, co jako si načtete v skriptech, tak si myslím, že není úplně asi Je to, nedá se to takhle všeobecně říct, tak je to nějaká obecná teorie, no, tak samozřejmě pak teorie a realita, že jo, když se to pak potkává, tak samozřejmě některé věci jsou tak a některé tak nejsou. Je to samozřejmě o tom, že spousta těch příspěvků jsou v angličtině, protože Alex má perfektní angličtinu, tak já jsem samozřejmě za ním chodil, ať mi s tím jakoby pomůže, ať mi to nějakým způsobem překládá, abych jako věděl, o čem se tam mluví a docela hezký bylo, když pak přijel z té školy jednou a já jsem říkal, tak co ptal ses? On ty tati jako ptal, jo, jako asi jako všichni víme, ale moc se o tom nechce mluvit, jako, ale asi všichni vědí, o co jde, ale moc se o tom nechce mluvit, to takový skoro zakázaný téma. On úplně není problém v tom najít ty informace, ale spíše jakoby problém to, že jsou všechny jako cizojazyční, což si jako dovedu představit, že může pak jako být trošku problém a jsou hodně cizojazyční a tady v Česku na takový té univerzitní úrovni, že by se pracovalo úplně s regenerativním zemědělství, určitě jsou různý studie a podobně, ale není jich tolik. A pak když člověk jako hledá konkrétní nějaký problémy, což v tom regenerativním zemědělství opravdu ty problémy jsou hodně specifický a každý je má jiný. Jako to, že mi tamhle pluk správně neobrací, tak to můžu řešit tamhle s kolegou, ale pak když tady řešíme meziplodiny, že tady nám vyrostla a tady ne a proč, tak už je to hodně to jsou takový specifický problémy, který pak jako zobecnit do nějakých skript si myslím, že může být jako těžký. No, no a my právě jsme právě na základě této zkušenosti, že jsme viděli, že nejsou ty české materiály, tak jsme právě vydali tu knížku s Waldenpress, manuál regenerativního zemědělství od Jela Striplera. To máme samozřejmě. Já jsem si říkal, že právě tam je to tak jako všechno hezky, hezky popsaný. Takže jsme i tím právě chtěli přispět té komunitě, aby tady jo, to bylo šel čerpat. No. To je určitě super. Já si myslím, že to i sám vidíte, že těch lidí, který vás oslovuje víc a víc. Jo. Bych řekl, že ten proces stoupá, nebo těch lidí, kteří o to má zájem, stoupá. Že my se tady bavíme o podzimu 22. Já jsem vlastně, říkám to dobře, podzim 22, když jsem vlastně, my jsme v té době ještě orali, že jo. Já jsem to tady po nocích čet a vlastně jsem, takhle jsem zabuchl, tenkrát 2 hodiny tablet a říkal jsem, takže to už tak nejdu.
Takže my jsme na jaro měli část polí na oranech a část polí jsme prostě měli nechaný to strniště s tou meziplodinou a říkal jsem, nějak to musíme udělat, že jo, prostě, takže těch informací tenkrát tolik nebylo. Pro nás bylo hodně zajímavý to setkání s panem Marhovým, s panem Šindelkou, se kterou spolupracujeme do dneška a snažíme se s nimi nějakým způsobem to dá dohromady a snažíme se nasát od nich jakoby ty informace nebo ty znalosti, které jsou, protože my o tom samozřejmě, že to, když do toho skočíte, potom toho moc jako nevíte, respektive nechci se tady říct, že o tom nevíte vůbec nic, jo? Takže nevíte vůbec nic, protože je to, jak to řekl Alex, máte nějaké problémy, nemáte komu zavolat, jestli je to dobře nebo špatně v tu chvíli, takže takhle spolupracujeme už dlouhodobě a vlastně takhle jsme se k tomu dostali, no. Tam bylo spíš jenom jako dojít k tomu přesvědčení, jako že teda jako jestli to budeme zkusit jako nebo ne, no. Takže v tu chvíli, když projedete ten internet a projedete ty informace u těch farmářů, jako by si to řekl celosvětově, tak prostě chcete, že? Ale co musím říct, že opravdu jako vidět za tu krátkou dobu, kterou to regenerativní zemědělství děláme, tak je opravdu vidět, že opravdu ta škála těch informací se jako strašně rychle jako zvyšuje. Opravdu už jako je vidět, že se o tom jako fakt začíná psát, že začíná se o tom hodně mluvit. I v normálních jakoby časopisech zemědělských se o tom začíná mluvit. I na těch školách už se o tom dost mluví. Jo, na škole už taky? Jo, už na škole je to taky. Jsou tam vyloženě se tam dělají jakoby vím, že jsem s někým mluvil i o tom, že je třeba do budoucna se určitě přemýšlí nad tím, jestli se právě neudělá vyloženě obor s nějakým ne přímo jako regenerativním zemědělství, ale nějaký jakoby, jako obor, který by učil takovýhle jiný postupy než takový ty klasický zajetý. A takže i na té univerzitní půdě už to začíná být jako dost vidět, že i ty profesoři mají zájem si o tom prostě povídat, je to jako i nám v tom jako pomáhat a třeba poradit. Jako. A takže musím říct, že za ten rok ten nárůst těch informací jako tady u nás v Čechách je teda vidět, že je opravdu velký. No, on už i na Mendelovce taky začal důležitě mít nějaký předmět, tak já vám, že i v Soudole se to jednou bude revoluce asi. Přijde nějaká změna, nějaké rozšíření. No a když jste říkal ještě ty výsledky třeba v té vaší praxi, co vidíte, jestli za ty dva roky už vidíte někde nějaký posun, něco vidíte na vlastní oči? Tak za ty dva roky určitě ten posun jako vidět je. Já bych se možná úplně ještě vrátil jakoby k tomu začátku, když člověk vlastně se rozhodne, že pro to regenerativní zemědělství, že tou cestou, že ji chce zkusit, tak vlastně vy se pro to jako nadechnete a v těch vašich rozhovorech se o tom ty lidi změnil taky, protože vy se nadechnete, chcete to dělat a vlastně zjistíte, že nemůžete. Protože vlastně všechny ty stroje, které máte dneska jako na dvoře, vám jsou úplně k ničemu. A teď si řeknete, dobře, tak jestli mám regenerativní hospodaři, tak já prostě potřebuji základní věc, je ten secí stroj. A ty secí stroje jsou prostě opravdu jakoby drahý. Jo? Ta investice do toho secího stroje je úplně brutální, ale na druhou stranu je to vlastně ten základ, který vy potřebujete. Vy potřebujete secí stroj, potřebujete kombajn, si můžete najmout, potřebujete secí stroj, nějakou techniku na ochranu rostlin a to je v podstatě základ. Jo? Takže to pak jako, když si tohleto uvědomíte, že já jsem řekl, dobře, nebudu vorat a teď jsem s tím nadšením, prostě si těšil na to jaro a teď jsem říkal, Martina, jako zaseju vlastně. Tak začnete schánět, čím zasejete a to je pro vás takový blesk z čistého nebe, když zjistíte, že žádný starý stroj nekoupíte, teď já v tom v roce 22 vlastně ve finále, kdo ty stroje měl, jsou to Američani, že jo, Sky, Horsch, tady vůbec zkoušeli teprve ty stroje, vůbec jestli jim to bude fungovat, takže tady jakoby nikdo nebyl, to bylo docela takový náraz poměrně na tvrdou zem, takže pak stojíte před tím, jestli vlastně vůbec to zvládnete, jestli vůbec můžete nějak začít, jestli to neodložíte, no ale tak samozřejmě, tak jsme se k tomu postavili, takže jsme chtěli přejít, tak já jsem přišel na ten důl, takhle jsem objel červenou páskou všechny mašiny, které se budou prodávat
A tím jsem si samozřejmě pomohl, abych si ten secí stroj mohl jakoby koupit. Jo. Takže, my jsme to udělali tak, že my jsme se vůbec jako nerozhodli, že budeme... Jak to proběhlo konkrétně? Konkrétně to proběhlo tak, že jsem si říkal, dobře, tak jestli na to mám přejít a jestli skutečně mám investovat do ty nové techniky takovýmhle způsobem, tak my asi nemůžeme nic zkoušet. Takže my jsme si řekli, my nebudeme mít nic zkoušet a vlastně... Jako zkoušet, že nevyčleníte nějakou bolku. Že třeba se 20, 30, 50, jasný, tam to budu zkoušet, jasný, protože to plnej, jako jasný. Zkoušet, pokud chcete něco zkoušet, tak stejně to musíte zkoušet s plným nasazením. Hmm. A to není o tom, že prostě půjdete a nějak zasejete, že se o to nějak budete starat. Potřebujete zasejet tak, jak zase máte, v těch správných termínech, správnou technologií, musíte se o to starat, musíte ošetřovat. Že? A teď samozřejmě, když to budete zkoušet na ploše za barákem, tak ale plocha u lesa je trošku jiná, vy potřebujete ty informace jakoby získávat. Že? Takže já tím, jak jsem se rozhodl, že teda na to přejdem, tak jsme řekli, no tak asi není jiná šance, než přejít jako vším, a to je skutečně takový, my jsme se tomu i jako strašně smáli, protože my jsme fakt do toho jara šli z části pozemku ještě s Voranou a část pozemku jsme měli konec Voranou připravenou na tu jařinu, na tu nutilovou sečku, jo. Takže my jsme už to jaro měli prostě takhle nakombinovaný a od toho jara prostě úplně natvrdo se ty principy regenerativního zemědělství snažíme na těch pozemcích aplikovat. A je strana jara 22? Je to jara 23. Minulý rok. 23, takže to moje rozhodnutí bylo v podstatě otázka jakoby 3 měsíců, jakoby přejít úplně jakoby na jiný způsob hospodaření, což mám ten mozek neskutečně zaměstná. To věřím. Protože... A s těmi stroji, s jeho jako s tím kapitálem na pořízení, jak se tohle teda vyřešil? Velká investice? Že jste opodal některý starý stroj, nebo jak? Investice je to obrovská, takže můžete se samozřejmě pomoct tím, že když si řeknete, že nebudete zkoušet, tak není jiná cesta, že se nechcete vrátit, tak prostě si řeknete, tak já to všechno prodám, takže já skutečně jsem všechny ty stroje, které jsem měl na to standardní zemědělství vlastně během toho prvního půl roku vlastně jakoby prodal. Mm-hmm. Tím jsem samozřejmě dostal nějaký kapitál na to, abych mě to pomohlo v nákupu toho secího stroje, takže ten jsme nakoupili. Kombajn jsme měli, ostřikovač. Jestli můžeme jít trochu konkrétně, tak jste si to zlevnil třeba ten nový secí stroj o polovinu třeba? No tak dobře, jsem to neprodal. No, tak záleží, kolik... Ale určitě si dám příklad třeba, nevím, na nějakou 20-30% akontaci. Samozřejmě záleží, jaký ten technický park máte. My jsme to měli všechno poměrně nový. A na těch pár hektarů, co máme, tak v podstatě neopotřebovaný, takže nám se to prodávalo docela dobře, ale k nějakým 20% určitě nám to pomohlo k tomu secímu stroji nakoupit. Zbytek samozřejmě je profinancovaný je přes banku, protože to jinak úplně nejde. No. Takže secí stroj jsme vyřešili, máme kombajn. Ten jsme měli už dřív, takže měli jsme k němu skládací lištu, kterou jsme sekali všechno, takže vlastně nedáváme lištu na podvozek, ale vlastně si ji sklápíme, takže ty převozy mezi pozemky jsou jednodušší. Loni jsme měli poprvé soju, tak jsme na soju koupili kopírovací lištu, takže máme vlastně i na soju speciální lištu a to jsme si objednali lištu vyčesávací, protože ta nám v tom regenerativním zemědělství dává zase jakoby smysl, protože tu půdu chceme jakoby chránit i těma stonkama, které tam jsou, takže ten přístup k tomu, aby jsme tomu vytvořili co nejlepší podmínky, se snažíme udělat a teď budeme čekat jenom na týdně. A jaký meziplodiny dáváte, jakou směsku, nebo od koho je nakupujete, to je taky bývá často téma diskuzí, kde a co koupit a... No tak dáváme vlastně, jako určitě to hodně konzultujeme s panem Marhavým, který nám tady v tom dost radí, v těch meziplodinách, protože si myslím, že pan Marhavý opravdu, co se týče meziplodin, tak opravdu jako ví hodně. A měli jsme tam, máme vlastně asi 4-5 komponentní ty směsky, že vlastně zatím jako neděláme takový bláznoviny, jako dělají třeba v DVP Agru, že mají 12-15 komponentní směsi, tak to úplně ještě takhle zběhlí v tom jako nejsme, jako jsou tam. A takže 4-5 komponent ve směsce, tam nějaký bob, plnička, taková klasika, no, svazenka,
Jako se říká, čím bohatší, tím lepší. Určitě jo, určitě jo. Ty mikroorganismy, ale jo, já myslím, že už když je si to 4-5, tak no, je to taky... Musíme si to nejdřív trošku oťukat, že jo, než člověk zjistí, co mu tady funguje a s čím má trošku třeba problém nebo s čím bojuje, tak si musíme s tím trošku nejdřív naučit, jakoby pracovat s těma meziplodinama. Je to vlastně hodně ty meziplodiny, máme vždycky jako na 50% a 60% ty půdy, protože my vlastně zasejeme tu řepku, hozemou pšenici, ale tam, kde přijde jařina, jasně, a tam, kde přichází jařiny, tak tam vlastně hned za kombajnem sejeme meziplodinu a necháváme ji tam vlastně až do jara. To znamená, je jiná plodina, meziplodina před sojou, jiná meziplodina je prostě před tou obilovinou jarní, takže to jsme konzultovali. Samozřejmě ty začátečnické chyby taky děláme. A protože se učíte sejít nové věci a učíte se novou sečkou, ale jinak nám s tím hodně pomáhá spolužák. Jo, pan Robotka nám s tím hodně taky pomáhá. Jasně, my se snažíme, no, protože to jsou spolužáci, takže my jakoby v podstatě musíme nebo chceme, takhle chceme. Jo, takže doufají do praxi, jo. Takže si myslím, že to tam funguje jakoby dobře a tyto kluci tomu taky rozumí, takže my řekneme, že potřebujeme sehnat a to sežemou. A takže není problém jako se sháněním osek na meziplodiny? My to sháníme vždycky poměrně brzo. Část teď během 14 dnů vlastně budeme objednávat nebo schánět meziplodiny už jako na letošní rok. Takže snažíme se vždycky brzo a tím, že ty plochy jsou zase jako relativně větší, tak se to dá sehnat. Od toho máme toho dodavatele. No, tak no, to je dobře, že tohle nevidíte tu překážku, tu bariéru. No. To by asi mohla být krátkodobá bariéra ve chvíli, kdy opravdu ty meziplodiny se rozjedou v tom zemědělství poměrně hodně. Pak jsou skutečně, pak už by asi musel, a to by zase byl krátkodobý efekt. Pokud někdy ty meziplodiny jako nebudou, tak pak ta dohoda mezi těma farmářema, aby každý vypěstoval něco, nebo ty firmy, které se tím budou zabývat, říct, ale mně už nestačí toho bobu 50, už potřebuji 500 tun, tak si to prostě budou muset objednat, že už to. Že to zase biznis, dejme tomu pro ně, a myslím si, že na to čekají, jo? Takže já myslím, že na to všichni jsou připraveni. No, my se to jenom vždycky snažíme opravdu propagovat, že meziplodiny je jeden z těch základů a opravdu pěstovat meziplodiny jako tu hlavní plodinu, dávat tomu tu stejnou pozornost, že je skutečně zásadní. No, ono už se hlavně pak v tom regenerativním zemědělství dostanete do bodu, kdy vás víc naštve to, že se vám nepovede meziplodina, než když se vám nepovede hlavní plodina. Takže opravdu jako dávat tomu velkou lásku té meziplodině, no. To pak stojíte na tom poli a koukáte na sebe a řeknete si, je to vůbec jako normální? Že nad tím takhle ten člověk přemýšlí? To je krásný, že jste v tom zajedno, to je jako úplně úžasný. A to věřím, že pak to je jako mnohem s nás, no, jestli v tomhle tomu rozumíte. A že někdy to může být tak, že přijde ten mladý syn nadšený na tu rodinnou farmu a řekne, ale táto, já to chci dělat takhle a táta ne, chci to dělat. A my to máme přesně obráceně, táta je takový ten, který chodí s těma novinkama, že prostě chodí a chrlí, co by chtěl, a nebo co, jak by se mu to líbilo a takhle. Já se snažím naopak trošku jako mu vždycky k tomu něco říct, jako co si o tom myslím já a takhle, a trošku jako trošku vždycky, my to máme přesně jako otočený, jo, že vlastně já jsem takový ten, když to tak řeknu, takový ten trošku zarytej, který i z tohohle měl jako strach, což samozřejmě jsme měli oba dva z toho strach, že jo, protože prostě člověk jde do něčeho, co, o čem vůbec nic neví, ale u nás to je přesně naopak, no. No a vidíte někde nějaké ekonomické výsledky, ono teď asi pořád asi brzo hodnotit, ale... Ekonomické výsledky si myslím, že ještě hodně brzo, protože my jsme v podstatě z regionální zemědělství nebo sklízeli loni tu soju akorát. Nicméně ta nedopadla špatně, my jsme ji seli na pozemcích, které jsme přebírali po bývalým hospodáři nebo nájemci. Takže tam samozřejmě ta půda byla v nějakým neúplně dobrým stavu, ale i tak si myslím, že jsme ji zvládli dobře. Sklízili jsme tam někde 2,5 tuny soji, seli jsme ji poměrně pozdě, až někde 17. 18. května. Dopadlo to dobře. Jako, asi jde o to, že když dneska se rozhodnete, že budete přecházet na to regenerativní zemědělství, tak člověk se musí připravit na to, a ono se to takhle říká, že se musíte připravit na to, že ty výnosy jako budou nižší nebo že nebudou takový. A dokud do toho nespadnete myšlenkově, tak nad tím strašně přemýšlíte. Ty budou výnosy tak, nebo nebude 8 tun, bude jenom třeba 6. Ale jakmile
začnete s tou půdou pracovat a začnete vnímat ty procesy, které se tam vlastně dějou, tak vám tak najednou prostě na tuto otázku, no tak budou, no tak budou prostě 2-3 roky nižší, tak ale jakoby ta, najednou to vidíte, že ta hodnota toho výnosu je opravdu to druhý, jako co vás tuhle tu chvíli jako zajímá. Úplně to obrátíte z té ekonomiky, samozřejmě ta ekonomika musí být nějaký způsobem udržitelná, aby jsme měli za co koupit naftu, aby jsme měli za co koupit osiva, to je jakoby jasný, ale to asi dneska všichni asi chápeme, že jestli se nám snížejí výnosy 20, 30, 40%, tak nebo 30, tak asi stejně budete schopen nějaký způsobem umíst. A co je to prvotní, teda, že tady třeba ty výnosy už na to tak nehledíte, nebo vnímáte to taky, ale je to trochu druhaří. Co je to prvořadý, teda to zdraví té půdy? Jasně. Jo? Protože to děláte, že? Protože, dobře, tak teď je to vaše investice do toho budoucna. To znamená, teď potřebujete to pole, tu půdu dostat do nějaké kondice a ona vám to vrátí. Že jo? A dneska, když jí do ty kondice chcete dostat a nedáte pod pšenici 250 kg sýku, ale dáte tam prostě 130, no tak nemůžete čekat, tam budete mít 9 tun první rok. To přece všichni víme, ty počty jsou jakoby jednoduchý, že jo? Takže a vy potřebujete toho dusíku tam dát méně, aby ta půda začala pracovat. Jo. Takže to tak, jak byste zmínil, že vlastně jste viděl, že musíte dávat čím dál víc dusíku, abyste udržovali ty výše výnosů, tak teď naopak je to o tom, že se vám daří nebo ten záměr tam dávat čím dál méně těch minerálních hnojiv. No, první záměr můj takový jako by nebyl, ale bylo mi pak odborníky vysvětleno, že dokud kytka nezačne hladovět, tak nebude fungovat tak, jak fungovat má, takže u mě to vlastně, pak mi to bylo vysvětleno, že to je vlastně jakoby to, jak se ta půda dostane do ty kondice. No, takže jsem řekl, trošku ty rostliny prostě šikanovat. No, je to jeden z těch principů, že ona, když to má takhle jako na talíři, že ukořené, tak nemá důvod si žádat od bakterihu o to, aby dodali ty živiny, to znamená neposílen tam ty cukry, oni jako strádají. No, takže třeba by to měla trochu dál nějakým špajzu a řekla si o tu spolupráci. No. Je to přesně tak, a pokud to takhle jako řeknete dobře, tak chci na to přejít, tak tenhle princip musím respektovat, no, tak prostě tam toho tolik nedáte a nejde ani o to, že honem rychle jakoby ušetříte. Jako, to principálně, když se dneska na to oblíku podělat, bych ho tam rád jako přihodil, že jo? Jo, ale jak prostě každý, když vidí pšenici naší, tak se ptá, proč ji nemáme modrou. Že sousedí mají krásně modrou a my máme takovou světle zeleně. Takže prostě se zase musíte k tomu vrátit. No, tak si řeknete dobrý, tak za 3-4 roky bude prostě modrá třeba i s touhletou dávkou. Jo? Třeba. Uvidíme. Takže ekonomicky zatím šetříte na naftě. To asi jo. Asi obecně bych řekl nafta, samozřejmě tím snížením pracovních operací, že vlastně dneska na tom poli jenom sejete. Sejete, přijedete postřikovačem, že jo, a kombajnem, jo, to je ta úspora nafty jako obrovská, ale zase na druhou stranu není to obrovská, jako obrovská by vás přivedla do zisku, takže samozřejmě je to nafta, jsou to samozřejmě postřiky, se tam hodně řešej do detailu a ta chemie, ty hnojiva samozřejmě v těch dnešních cenách taky jakoby pomůžou, že? Takže si stejně pak člověk v tom globále řekne, dobře, jak něco jsme ušetřili, nebudou takový výnosy, ale asi by to mělo jakoby vyjít. Na druhou stranu ten zásah do toho systému hospodaření je tak brutální, že vlastně asi, aby člověk očekával, že bude v nějakém zisku i první, druhý, třetí rok, těžko říct, jako já to třeba od toho nečekám. Jo? Jako, pokud se rozhodnete, že to chcete dělat, tak opravdu tohle bych řešil za 2-3 roky, jestli to funguje. Teď to berete jako investici. Vlastně. A když jsme u té investice ještě do půdy, do toho stroje, co jste si vlastně pořídili za sečku? My jsme si pořídili. Boržouta máme. Boržouta. A spokojeně. Chemickou sečku. No tak já jsem, když jsem scháněl secí stroj, tak já skutečně tenkrát jsem moc na výběr neměl. Buď to by to byl ten Boržolat, anebo by to teda bylo tenkrát byla Sly? Francouzi, že jo, tak ty byli taky už na trhu s nějakým 6, 7, 8 metrem.
A já tím, že jsem měl podmínku, že to musí být minimálně 6, 7, 8 metrů, že musíme sejít minimálně, když jsme se teda začali zabývat těmi meziplodinami, minimálně tři druhy, takový meziplodin do třech hloubek, do meziřádku, tak vlastně to byl jediný stroj, který jsme vlastně mohli jako vyřídit. To mě přišel jako logické, vyslali jsme výběrového řízení do té doby, než jsem dostal celou nabídku. To už mi tak logicky nepřišlo, ale není z toho jakoby východisko, pokud to jako chcete dělat pořádně, tak nemáte jinou možnost. No a v čem spatřujete nějaké další úskalí přechodu na regenerativní zemědělství? Je tam ještě něco? No, je určitě mozek. Předsvaknout je to v té hlavě. Je problém největší. No a to víc objevu, jak jste říkal, že v podstatě to bylo jako hned, že to nebylo nějaké... To přesvědčení do toho jít, to je asi otázka lidské povahy, jak se pro to natchne, nenatchne, nebo jestli má pocit, že se mu to líbí, ale pak jde principiálně o tu praxi. Teď si říkáte, tak seju dobře, nebo seju pozdě, nebo seju brzo. Jo, je to prostě ten celý systém je tak úplně jiný, že vy jste... Já znám, a vy je znáte taky, jsou zemědělci, kteří chtěli přejít, nebo přecházejí na regenerativní zemědělství. A my jsme tady dokonce, a chovají se všichni úplně stejně, já jsem tady dokonce měl teďkon jednoho kamaráda, který chtěl, abych mu zasel na zkoušku, on to prostě psychicky nevydržel. Já jsem říkal, já ti tam nepojedu sejt soju, když je prostě kolem nuly, dík, je to nesmysl, počkej prosím tě, až bude 10-15 stupňů, já tady zasejím taky, přijedu ti to zase. On to prostě nevydržel. On to prostě vlítnul tam s tím diskáčem, polítal to diskáčem a zasel to normální sečkou. Jo, jakoby je to... Ona vám ta hlava jakoby nedává, že by to mělo jít relativně tak jednoduše, jak to jako jde. A to je, když máte naučený prostě nějaký pracovní... Ono je pak něco jiného, když si to člověk doma jako předsvakne u té televize, když to tak řeknu, že jo, když si řekne, jo, to dává smysl, to vypadá dobře, to se mi líbí. Tím té půdě pomůžu, dává prostě člověku to jako cvakne, že to vlastně dává smysl. Ale pak je něco jiného, když prostě člověk jede v létě v té slámě a se jede do toho řepku, že jo. No to je, prostě pak jsou takový jako... Máte si, že přijedete na pole, kde máte slámu po kolena a nebo stonky, nebo meziplodinu po kolena, ty tam přijde a řeknete, když sejk, no tak to vám prostě přijde, že to nejde, jako, když to přece nejde. Vždycky byl člověk zvyklý, že udělat totální zahrádku, prostě seťový lůžko připravit. Takže ten mozek nejde, no najednou prostě nemáte kam hodit před setím to hnojivo, zakompaktorovat ho, jo, prostě najednou prostě musíte fakt jako přemýšlet jinak a to vlastně neumíte, že jo, to je jako... Ten mozek, říkám, mě to tu hlavu zaměstnalo strašně moc, než jsem se překulil aspoň přes tu jednu jakoby sezónu, aby si člověk řekl, dobře, tak takhle to nějak asi může jakoby fungovat, tak a už jsem nad tím přestal až jako tolik přemýšlet, jo, to ten mozek je hrozný na tohle stav, opravdu. A chápu to, že farmáři, který na to stojí živobytí, tak o to rozhodování mají a tu práci s tou hlavou ještě těžší. To si myslím, že je opravdu jako složitý. No, myslím, že to je ještě respekt tady u vás, kdy máte prostě velký podnik na výrobu rostlinných olejů, že? To bych řekl, že to vás může taky obrovsky zaměstnávat, nebo to už jako řeší manželka? Ne, určitě ne, tak to samozřejmě tady pracuju na plný mozek, soboty, neděle, furt. Takže... To zemědělství je jako hobby pro nás, když to tak řekne. To, když už se zaměstnává mozek těma věcma, tak vlastně jako taky regeneruju. Jako, takže ne, to skutečně je to... Protože když jdete něco dělat, co neumíte, už třeba jenom to setí, tak prostě normálně jste skočil do sečky, odnesl jste a jel jste, ale tady prostě musíte přemýšlet, jak to udělat, jak to bude, jak to zamáčknout, jaký přítlak zvolit, bude tam hodně těch zbytků, nebude se mi to ucpávat, všechno je tam strašně moc takových jako věcí, se kterými nemáte jako zkušenost a těch otazníků tam je hrozně moc. Takže a toho kamaráda na telefonu máte jednoho nebo dva, víc si prostě nemáte, protože nemáte komu zavolat. Když tady řešíte nějaký problém s chemickou ochranou, tak zavoláte tady lidem, kteří se tím třeba živí a oni vám řeknou, prosím tě, jako proč ty mě voláš, tak se podívej, jak se o to staráš, jako jo, máš bordel. Ty dlouholetý zkušenosti, je to pár jedinců, ale my se to snažíme tohle taky nějak snažit podpořit, budovat, teď chceme vytvořit nějaký mentoringový program pro
začínající zemědělci, kteří nebo tak ti, co začínají přicházet na regenerativní způsob hospodaření. No. Takže každý. No, takže to vnímáme, že prostě je potřeba předávat tyhle ty zkušenosti. No. Dobře, každý, kdo jede kolem, tak vám řekne, že máte bordel, kolik, že jo? To je prostě to je strašné. Myslím, nám že tady, pro vás, jak byste říkal pro tu hlavu, je to taky tam zátěž. Nám tady ten, my jsme v podstatě celý minulý rok dostávali telefony, jestli jsme v pořádku, jestli s tím nechceme nějak pomoct, protože si všichni mysleli, že se nám asi něco stalo, že nemáme skypřenou z horánu a podobně, že máme furt, že nám tam roste nějaký plevel a podobně. Jako, že máte jako městské potíže. A... No, že to ne, ale všichni byli zvyklí, že ty pole máme prostě pořádku. Jo, jo. A teď mi říká, hele, Franto, jsi cajk, chci s tím nějak jako pomoct, nemáš nějaký problémy, hele, já ti když tak pomůžu, tak já ne, to mám schválně. A co? No tak dobře, no. Tak jo, tak uvidíme, ale to je jako zbytečná diskuze se potom jako rozjet tu jako diskuzi, ale bylo to docela jako zajímavý, jo. A i vy, když to máte ten první rok, tak vlastně na to koukáte, řeknete si, to je divný. Jako fakt je to jako divný. Teď už to divný není. Mně prostě sedíte v létě doma, že jo, a teď si říkáte, ty jo, ale teď já bych přece neměl být doma, teď já bych měl přece jako něco dělat na tom poli, že jo, všude kolem vás lítají kluci s traktorama a vy si říkáte, ty jo, tady sedím jako... Ale já myslím, že to říkáte naprosto správně, my máme taky ty zkušenosti, že ti, co se pro to rozhodnou, tak pak je, vidíte, tady to úplně není ono, tak do toho zase vědou a... To, vydržet to, no. Vydržet to, jako... Pak máte skutečně pocit, že se vám nikdy něco úplně nepovedlo, tak říkáte, tak já to přediskuju. Jako můžete, samozřejmě, že jo, asi jako 5 cm tomu neuškodí, ale jako je to zbytečný, on se to vyřeší dál, no. Je to nedělat ze všeho prostě koubojku, no. To je vůbec zase další přístup, no, jo, dobře, tak ale není to tak hrozný, tak to ještě nechme, uvidíme, jak to dopadne, jo. Je to takový, ten přístup je takový jako strašně jako zajímavý. Já musím říct, že mě zemědělství po 30 letech strašně baví. Jako. Tenhle ten přechod je pro mě prostě, mě to baví. Jako, já musím říct, že z toho mám dobrý pocit a že mě to fakt jako baví. A kam byste to chtěli ještě dál posunout? A to nějaké plány? Přidávat rostliny do meziplodinových směsí, přidávat rostliny do osivního postupu a to je asi jako všechno do budoucna. Nějaký pole na vrch a možná spíš udělat 5letý osivní plán, aby to bylo ještě jako zajímavější, aby to střídání plodin bylo větší a říkám, docela by nás bavil asi ten čirok, už kvůli tomu kořenovému systému, který vytváří a všechno. Akorát tady pro ně ještě není prostor, ale to je taky zajímavá kytka. Pokud samozřejmě my neděláme cukrovku, neděláme kukuřici, protože nemáme bioplynku, takže my bychom to chtěli nahradit něčím takovým, ale k tomu potřebujete samozřejmě tu plochu, aby to mělo nějaký smysl, ale posouvat je vždycky. Dveře nejsou do budoucna, jsou dveře zavřený nikam. Vy jste měli nějakou kouzelnou hůlku, na co byste využil, co byste si přál? Furt jsme u toho regenerativní zemědělství. Jo, zůstane. Co by vám jako pomohlo k ozdravení půdy? No tak kdyby člověk měl asi kouzelnou hůlku, tak za mě je to ve dvou rovinách. Máte to v ty rovině toho vlastního hospodářství, takže byste jakoby mávnul a chtěl byste poskočit za 3, za 4 roky a podívat se, jak to bude vypadat za ty 3, 4 roky. No a pak to máte na ty úrovni, nejme tomu legislativní, kdy vy tady fakt jako přemýšlíte s tím přechodem, nevíte, kde vám hlava stojí a pak vám prostě ze zifu přijde, že máte jít si někam něco vyfotit, že tam něco není a máte se udat, tak na to koukáte, přemýšlíte nad tím, co se tam vlastně jako by stalo. Jo. Ta legislativa to nezná, že jo. A vlastně my obecně s tím přechodem, ty lidi mají svý problémy poměrně dost jako velký a myslím si, že to zaznělo i na těch vašich konferencích, že i dokonce farmáři, kteří chtějí třeba zkoušet, tuším, že regenerativní pastvu, říkám to dobře, tak vlastně porušují ten zákon, je to tak. Porušují ty předpisy, které tam na tom ZIFu jsou. No, to znamená, nesmí jako dobytek pást na meziplodinách. No. To znamená, to je takový jako, vadí mi tam to, že chcete vyzkoušet fakt jako něco nového, že se nezabýváte tou standardní jakoby produkcí a teď prostě vlastně těžko se vám ještě naplňují tyhle ty jakoby podmínky, které tam jsou, musíte je respektovat, ať chcete nebo nechcete, tak je respektovat musíte, ale někdy vám to přijde úplně... To je vlastně zvláštní, že jo? Protože třeba ty regenerativní pastvy a podobně, tak to ukončování těch meziplodin pomocí toho dobytka je vlastně to, jak to třeba
vůbec v té Americe třeba dělají, že jo, jako to vlastně píše i Gabe Brown, že jo, v těch jeho knížkách, on vlastně ukončuje mezi plodiny jenom takhle, že vlastně na nich spásá dobytek prostě. A vy je ukončujete jak, mimo jiné? No. My tím, že dáváme mezi plodiny za kombajnem jakoby před jařiny, takže my je fakt jako necháváme vzduch, ať prostě rostou a pak většinou vymrznou, nebo většinou dvakrát nám vymrzli. takže takhle to máme jakoby nastavené, aby rostly tak, jak prostě můžou, takže jsou prostě vysoký a jsou veliký. A my jsme vlastně první rok, protože my jsme přebírali tenkrát ty pozemky, o kterých jsem mluvil, potom bývali nájemci. Vlastně ve chvíli, kdy tam byla, tuším, že Hořtice a taky nějaká taková mezi plodina. Byla Hořtice čistě, ale ta byla, byla mi jako na úroveň očí. Byla. To byla, takže... Ona byla právě tak vysoká, to bylo to, že jsem na tom YouTube hledal, jak se toho zbavit. Jako, jo. Takže jsme ji tam nechali a do toho jsme na jaře seli, no, ale to je úplně, to, byste tomu nevěřil, že co se, to prostě takovýhle obrovský porost a na jaře tam nemáte nic. To je jako neskutečný. To, jak ta biologie funguje? To je opravdu a to, jako... se ještě bavíme o pozemku, který byl v podstatě 2 měsíce jako v regenerativním způsobu odspěření, když to tak řeknu. Jako... My jsme ho vlastně potřebovali nějak zpracovat na podzim, a protože jsem nevěděl, jak se zbavit tyhle meziplodiny, tak takhle jsme se k tomu dostali, že už jsme ji tam jakoby nechali. Jo, tady. Takže to je právě to, že testy to řekl hezky, je to úžasný, jak to prostě funguje a to si říkáte pokaždý, když na to pole přijdete. To je jako fakt jako zvláštní. No. Co byste ještě na závěr rádi vzkázali ostatním zemědělcům nebo studentům ve škole? No, asi co vzkázat ostatním zemědělcům. Tak samozřejmě zemědělcům, kterým není jedno, co se, dejme tomu, na tom poli děje, a já věřím, že je spoustu zemědělců, kterým není jedno, co se na tom poli děje, a zemědělcům, který hledají furt nějaký nový postupy a tím, že se jim nelíbí, co se s tou půdou děje, tak samozřejmě zkoumají nebo přemýšlejí nad tím, jak to by jako zlepšit. Tak samozřejmě vím, může člověk popřát jenom obrovskou odvahu a statečnost, protože to opravdu ten přechod je jako tou hlavou je ten přechod docela jako takový zajímavý, není to nic jako děsivého, ale je to prostě přerovnat si to a přeskládat si to v hlavě je takový jako zvláštní. Ale myslím si zase na druhou stranu, my můžeme po těch 2 letech říct, že ta odměna pro toho farmáře, pokud se rozhodne, že takovému zemědělství nebo k tomu regenerativnímu zemědělství přejde, tak si myslím, že tu odměnu bude mít pokaždý, teď jsme to tady říkali, pokaždý, když na to pole přijde, protože pokaždý, když na to pole přijdete, tak prostě se máte z čeho těšit. Prostě najednou vás to začne jakoby bavit. Jo? Tenhle ten systém hospodaření má spohnutí, protože najednou vidíte, že se tam něco děje. Jo? A když jdete na jaře, v létě, na podzim, zimě, na to pole a vezmete si ten rejč, zarejete, vydejete si tu hlínu, tak vlastně na těch rukách to cítíte, že ten proces nějakým způsobem jakoby funguje. Mluví o tom, že to jedeme 2 roky a vlastně když teď se bavíme o tom, že půjdeme na pole a odhrábneme hlínu, tak už po těch 2 letech jako odhrábneme na poli hlínu a už je člověku až jako nepříjemný do té hlíny šáhnout, kolik je tam žížel a podobných věcí. Že vlastně to je jako neskutečný, co za ty 2 roky vlastně se na tom poli všechno jako dokáže změnit. Jo. To je to, co říkám, že to vlastně cítíte ten život na těch rukách, jo, a přijde vám to vlastně úplně jakoby fantastický, jo. Říkáte si, teď takhle to držíte na těch rukách, řeknete si, to není možné, co se tady za ten rok a půl, za 2 roky jakoby děje, cítíte ten život, řeknete si, pane bože, ať to funguje, protože z toho máte tak dobrý pocit, že si to vlastně přejete, aby to fungovalo a strašně tomu jakoby věříte, jo. A teď jakoby nevíte, jak víc byste tomu chtěl pomoct. A pak se dostanete k tomu, že fakt jako přemýšlíte spíš než nad tím, jaká tam bude pšenice, co tam všechno nacpete za ty meziplodiny, protože vidíte, že to jako funguje. To je úžasný pocit. Jako pro mě to je, pokud ty zemědělci hledají cestu, pokud hledáte cestu, tak tenhle ten pocit, cítí to na těch rukách, že s tou půdou se děje něco dobrýho, je pro mě prostě ten pocit, že jsem tu cestu našel. Je to úžasný. Jako to je, jako pro mě to je, tohle je ta věc, proč to vlastně jako dělám. Tak, to říkají František a Alexandr Jenčkovi z Fabio Agro. Já vám děkuji za velice příjemný rozhovor a přeji vám hodně štěstí v vašem zemědělském podnikání. My vám taky děkujeme. Taky děkujeme za návštěvu a přejeme, co se daří. Díky moc. Děkuji.